po 6:30 došlo ke zdravotní indispozici řidiče, který stál na křižovatce a omdlel, a pak autobus pokračoval volnou jízdou krz Parčík a narazil do budovy hlavní pošty. Máte zprávy o zdravotním stavu toho řidiče? Mám, je lehce zraněn, má zraněn nos a čelo, ani cestujícím, ani nikomu jinému se nic nestalo. Vypadá to na nějaké srdeční problémy nebo kolaps? Nechci předjímat, ale pravděpodobně ano. Kolik cestujících jelo v tu dobu tím autobusem? 17. 17 cestujících, naštěstí mezi nimi byl i lékař, i hasič, čili okamžitě zahájili první pomoc a tímto bych jim za to chtěl velmi poděkovat, dřív než je osobně potkám. Pokud jsem dobře slyšel, tak řidič jel pomalu, protože asi už měl pravděpodobně ty problémy od nádraží, jak říkali někteří cestující, tvrdili, že už mu nebylo dobře, zřejmě už tam. Tu informaci nemám, já tu informaci mám, že se mu to stalo na křižovatce tady, když stál na červenou.